Karel Schwarzenberg zanechal v téhle zemi a v několika jiných také stopu nepominutelnou, nesmazatelnou a nezapomenutelnou. Tím, že teda měl ten vliv ve společnosti, ve světě, tak dodával lesk této republice. Istý typ hrdosti, ale ne pýchy, istý typ pokory, ale porozumenia a zároveň istý typ zanietenia, a to je veľmi dôležité, ktoré sa, dovolujem si povedať, neštíti ani vysokých, ani nízkych cieľov. A není to jenom ten motýlek a fajfka. Je to opravdu člověk, který věří určitým hodnotám, věří ve jisté ideály a v principy, zároveň dokáže naslouchat těm druhým a snaží se pochopit, proč někdo může mít názor jiný. To ovšem neznamená, že neumí být razantní a že neumí bouchnout pěstí do stolu a že neumí své názory prosazovat. Já skutečně si velmi cením, že jsem nikdy nepostrehol, že by pan Karel Schwarzenberg oplácal hulváctvo hulváctvom, negatívne emócie negatívnymi emóciami, agresivitu agresivitou. Čo je u nás bežné. Hej? A on je pre mňa to, čo mu tuším Nietzsche hovoril, aristokrat ducha. To vôbec nesouvisí ani s majetkami, ani s titulmi. Karel Schwarzenberg nepochybně byl jeden z těch, kteří udělali mnoho pro očistu vůbec toho fenoménu v českých dějinách, česká šlechta. Je to člověk, který mohl v klidu žít ve svém Rakousku a on přijel sem k nám ještě do někdejšího Československa, vystavil se tady neuvěřitelně hrubým, ostrým, kritickým výkřikům a nedbaje na to, pracoval ve prospěch obnovy naší demokracie. Zamýšľal som sa, že či je Rakúšan, Nemec, Švajčiar, má švajčiarsky pás, alebo Čech. Ja si myslím, že Schwarzenberg je 100% české knieža. Všetko to ostatné na seba nabaluje ako svoju stredoeurópsku identitu, ale to, čím sa prejavuje, to, čím žije, je jeho vysokokniežacie češstvo. Je bran Čechům jako jeden z nás a my v Rakousku ho taky bereme jako jednoho z nás a myslím, že oba máme pravdu. On dával a neroztruboval to. Nechválil se, nerozprával o tom. Dával potichu a já jsem se viac menej náhodně dozvedal, ktorej nadácii, ktorému člověku a ktorej údarosti napomohl k tomu, aby se vůbec mohla uskutečnit. Když jsme třeba sháněli inkubátor v roce 90 pro neonatologické oddělení podolské porodnice, on byl tak rád, když může okamžitě konat, když může něco okamžitě dodat. To prostě je něco, co se málo kdy vidí. Meno knieža Schwarzenberg bolo celú normalizáciu, najmä 80. roky, akousi legendou. Vedeli sme, že existuje, vedeli sme, že je to knieža a vedeli sme, že to je niečo témer ako postava z rozprávky. Taký odvážny, zázračne dobročinný rytier, ktorý pomáha nám v tom bolševickom Československu. Dlho, pred novembrom 89 pomáhal ľuďom, ktorých bolo treba pomôcť, pretože boli v hľadačiku tajnej policie a režimu, že zakladal archív písomností, ktoré by bez neho neboli pohromade, a že umožňoval ľuďom, aby mohli pracovať a stretávať sa v prostredí, ktoré bolo slobodné. Vědělo se o té těžké roli, kterou na sebe vzal. Vědělo se, že ten helsinský výbor má autoritu, že ho musí přijímat i v Kremlu. On totiž jako předseda Helsinského výboru nemohl být ani zatčen, ani vyšetřován. Takže vždycky někde ty lidi, co se s ním oficiálně setkali, tak je sebrali a on pak potom pomalu, když už viděl, že je mimo dozor policajtů, přišel ke mně třeba do bytu. Šel jsem tam s ním, s Vaškem Malým a s Václavem Havlem. Tam už byla STB. Všechny tam pozatýkali a nás nechali být. Samozřejmě kvůli Karlovi, Takže mi to přišlo, že to je něco jako svatý muž. Tam kolem mě je jakási aura a tam se ty STBáci neodvážili strčit hlavu. Pověst jeho byla už nejen v exilových kruzích, ale i v těch, ve kterých já jsem se politicky v Německu pohyboval, už velice známá. Já se dobře pamatuju na ten moment, když byl Karel Schwarzenberg zvolán na Hrad, aby dělal kancléře. A lidi si o tom povídali a někteří řekli, no konečně jsme si zbavili té šlechtě a zrovna si prezident vybere knížete. A jiní řekli, no není to špatný nápad si vybrat někoho, který se vyzná ve světě, když naši lidi cestovat nemohli. Pomáhal nám seznamovat se s těmi jemnostmi protokolu na různých královských a prezidentských dvorech. Nikdy nezapomenu na tu historku, když jsme šli poprvé k anglické královně, že jo? Legendární Havlova státní návštěva v březnu 1990, to teď on se na nás takhle podíval, jak jsme tam byli v těch oblecích, že jo, někde nad kotníky, a teď jako nás pozval do Haradce a ten nás všechny nás tam obléknul. Já si pamatuju, jak Jiřina řekla, no aspoň Vašek má někoho, který bude svým chlapům říct, jak si umýt krk. Říkal nám například, když tě při večeři posaděj vedle oleandru, tak musíš konverzovat s oleandrem a oleandr se musí dobře bavit. No tak to se mě jako velvyslanci hodilo 100krát. Ta poučka, vždycky jsem si na ní vzpomněl, zatnul jsem zuby a bavil jsem se. No. Z mýho pohledu byl jednoznačně nejlepším polistopadovým ministrem zahraničí, kterého tato země měla. Stělesňoval, představoval českou zahraniční politiku spojenou, zakotvenou pevně v evropských strukturách, v Evropské unii, v Severoatlantickém paktu. Ale tu havlovskou zahraniční politiku orientovanou na podporu lidských práv. Já jsem s obdivem vždycky hleděl na to, že když přicházely takové ty osobnosti jako Jacques Chirac a Angela Merkelová, tak se k nám vrhali, ignorovali premiéra a ministra financí a zdravili drahého Karla. A to jsem si vždycky tak jaksi uvědomil, jakou postavu v té Evropě Česká republika má. Pan Schwarzenberg vždycky, když seděl na nějakých jednáních, a to bylo jednání vlády, v parlamentu, na nějakých schůzích, konferencích, a úplně zrovna ho to nebavilo, co se děje, tak měl vždycky sebou složku těchto žlutých papírků lepicí. A neustále všem lidem kolem sebe, ať už to byli jiní ministři zahraničí, ať to byli členové vlády, tak tam psal velmi vtipné postřehy na to, co říká někdo jiný, nějak to dával do souvislostí s něčím, tak já mám stále schováno pár jeho papírků. Jak přijal Karel Schwarzenberg to, že v druhém kole prezidentských voleb byl až za Milošem Zemanem a nestal se prezidentem? No přijal to sportovně, přijal to tak, myslím, že si nedělal iluze, že by získal většinu. A určitě by byl úžasný prezident, měli bychom ho určitě raději a daleko víc si ho vážili jako důstojného a krásného pána, než to, co teď máme. Ta noblesa, ta úroveň, která je zároveň propojená s takovou tou lidskostí, kterou snad v minulosti tady pro řadu lidí prezentoval jenom Jan Masaryk. Tak to je kombinace, kterou já jsem u Karla Schwarzenberga vždycky obdivoval, která mě k němu přitahovala a která, doufám, zanechala stopu tady v naší zemi. Tak jako konec konců celá historie jeho rodiny. Karel nejenom zanechal, ale ještě zanechá, protože je v plné síle, stopu naprosto mimořádnou, stopu odpovědného hospodáře, stopu skutečného vlastence, stopu člověka, který nade vše staví individuální lidskou svobodu, právní řád a lidská práva. Osud také velmi laskavého a moudrého člověka, který všechnu svoji sílu a energii opravdu věnoval své zemi. Nemyslím si, že Česká republika má dnes tolik takových mravních vzorů, jako je Karel Schwarzenberg. To, že je Karlovi Schwarzenbergovi 80 let, no stává se to lidem, ale mně už se to taky stalo. Protože usnul, protože když se kecají blbosti, tak on spí. A s tím Karlovým spaním, já jsem to mnohokrát viděl, on teda jakoby spal a přišla chvíle, kdy on měl, nebo on cítil, že má reagovat, on se okamžitě sebral a šel k mikrofonu, pokud dostal slovo, a perfektně replikoval. Já bych rád věděl, co to ten jeho spánek byl. Milý Karle, opravdu všechno nejlepší k těm 80. prožij je pěkně a měj pořád ten vliv a rozvahu, jakou máš do dneška. Milý Karle, do té 9. dekády přejeme všichni hodně štěstí, zdraví a taky srandy. Děkujeme vám za vaši moudrost a laskavost. Bůh s vámi. Milý Karle, seš jednička. Dôstojný život až do poslední sekundy. Dôstojný život až do poslední sekundy. Přeju vám k vašim hezkým kulatým narozeninám, aby vás pořád bavilo žít, tak jako vás to vždy bavilo, a abyste stále dokázal neodolávat pokušení. Jasnosti, jak říkáme, v jedné malé zemi, kterou máme oba dva rádi, do 120. Všechno nejlepší a hlavně si udržte tu energii a ten drive. A ještě mějte chuť jednou za čas zvednout ty pěstičky. Milý Karle, přeji vám i nám, aby vás Pán Bůh ještě dlouho při síle zachovati ráčil. Pane kníže, tak jak jsem vám říkával kdysi, pane Schwarzenbergu, k vašim narozeninám vám přeji, aby vás neopouštěl váš pověstný humor a vtip a aby vás tolik nebolela záda. Milý Karle, drahý příteli a veliký můj učiteli, je vám teď pouhých 80 let, takže máme spolu ještě minimálně 20 na to, abychom s tím čurbesem tady něco provedli. Já vám, Karle, přeju, abyste to ještě hodně stačil říct. Protože to jsou věty jasné, které tady málo kdo umí, abyste byl co možná zdrav. Já si u příležitosti tvých narozenin přeju, abychom měli víc tak důstojných představitelů našich skutečných zájmů, jako seš ty. Drahé kněža, já vím, že to, co vám teraz zaprajem, se naozaj stane. A preto o to vrúcnejšie vám želám zdravie, chuť do vína, ktorú máte veľmi vytríbenú, odvahu a jasný pohľad do budúcnosti. Nech sa vám darí. Tak, Kari, všechno nejlepší k narozinám a zůstan tak, jak seš. Lieber Kari, alles Gute zum Geburtstag und bleib so, wie du bist. Milý Karel, já ti chci popřát všecko nejlepší na tyhle opravdu důležité narozeniny a taky ti poděkovat za všechno, co jsi udělal pro Československo, pro Českou republiku a taky pro Evropu. Opravdu si dělal všecko báječně a ještě to děláš. Jenom jednu věc, já žárlim, protože ty seš mladší, než jsem já. Líbám a přeju ti všecko nejlepší, Madeleine. Karle, já tě mám moc rád a k tvým narozeninám bych ti přál mnoga leta živjo, mnoga leta živjo, živjo.